Studie, tak jsme tady s hráčem Arsenalu Robertem Šestákem, nejlepší útočník klubu. Roberte, ty prý chodíš do tanečních, dnes máš věneček, jak to zatím probíhá? Tak dobrý večer, tak máte pravdu, jako máme věneček, jako je... Já netancuju, já už na to mám prostě věk, jako trefil jste to s tím útočníkem, jste to trefil, prostě jako máte pravdu, jste šikovný reportér a máte pravdu, prostě dneska mi to nebaví a asi už jsem skončil. Ano, je to pravda, Robert dnes skončil. Jak bys hodnotil své dnešní tancování? Byly tam drobné přešlapy, ale i tak divákům se to velmi líbilo, fanoušci ti tleskali, vyvolávali tvé jméno, zpívali ty své chorály, samozřejmě vlajky vlály, ale něco tomu chybělo. Co bys si k tomu řekl? No, tak máte pravdu, jako já už jsem na ty lidi zvyklý samozřejmě, jako vnímám, že ty lidi mě mají rádi a chybělo k tomu asi to srdíčko dneska, prostě jako šli jsme do toho s tím, že chceme prostě jako zvítězit v tom tanci, ale prostě chybělo na tom srdíčko a nejde to prostě. Ano, řekl jsi to přesně srdíčko, možná trochu šič, takový to podílání srdíčko, že jo? Ale já bych ještě řekl, byla tam možná trošku nervozita, co? Já vím, že jsi zvyklý na kravatu, dnes si zvolil motýlek, bylo to trošku z donucení dnešního kouče, ale asi ti to úplně nesedí, že? Je to pravda, prostě vyhodilo mi to z té koncentrace, prostě já jsem zvyklý na tu kravatu a prostě máte dneska ve všem pravdu, jste skvělý reportér, prostě odhadl jste to úplně přesně, prostě nesedí mi to dneska, nervy byly. Radši bych dal fotbalový zápas než tohle. Já jsem úplně stejného názoru, samozřejmě tanec na hřišti je něco víc než tanec na parketě, samozřejmě nemáš na sobě kopačky dnes. Jak ti sedí dnešní boty? Tak samozřejmě ty tanečky známe, že jo, jako, mnohokrát jsme je použili. Nemám kopačky, je to jiný pocit prostě a jako, nemám co k tomu dodat, prostě je to dneska špatný a nevidím to dobře. Já bych si chtěl ještě tohle na dnešní účes, jsi s tím spokojen, víme, že si dáváš na tom záležet, měníš účesy, jsi extravagantní, fanouškům, hlavně faninkám se to líbí, co bys vytknul třeba ostatním na jejich účesech, oni se tak nepřipravují, nejsou jako ty tak pečliví, co bys k tomu řekl? Tak jo, máte samozřejmě opět pravdu, prostě na tom účesu si zakládám, prostě měním kadeřníky furt, nebo kadeřníky nemám stálého kadeřníka, měním jenom účesy. Dneska prostě ať si každý nosí co chce, prostě jako váš účes musím pochválit dnes, jako jde vidět, že máte dobrý vkus, prostě Arsenal Česká liga, prostě musíme hrát do rytmu a prostě musíme do těch účesů dávat taky srdíčko, prostě ty lidi se na nás chtějí koukat, chtějí vidět zábavu, chtějí vidět pěkný fotbalisty a potom to je. A já bych ještě trošku odskočil od tanečních, pojďme k fotbalu. Co bys řekl na umístění arsenalského dorostu v tabulce? Letošní rok, myslím. Tak samozřejmě ten začátek sezóny nebyl špatný. Prohrávali jsme, co se dalo, nebyli jsme sehraní. Nepomohla nám ani posila, výborná posila Míša Tomíček z A-týmu. Prostě bylo to špatný a teď ke konci už jsme se zvedali, porazili jsme těžký týmy a jsme celkem sehraný prostě hodně kluci sáčka a je vidět, že tam jsou zkušenosti. Ano, přesně jak jsi řekl, je tam vidět ta souhra, už si tým na ten herní systém Andy Kouřila zvykl, 3-5-2, vynikající systém, útočný, ofenzivní, klukům to sedí, je to vidět v kabině, jsou s tím samozřejmě zpětí od začátku hned, příprava samozřejmě krátká, Standy v pár slovech. Jak bys to hodnotil? Standa je skvělý trenér, tak nedá moc na tu taktiku, spíše takový ten hec. Je to přesně tak, prostě Standa Kořil, myslím si, že výborný tah od vedení, protože Standa Kořil má zkušenosti z druhé ligy. Dokáže nás pořádně nahecovat, ty proslovy jsou krátký prostě, jako vždycky nám říká, jako musíte si trošku nasrát a prostě, když to řekne, tak jako se vaří se v nás krev a nebejte ho, tak jsme úplně na dně, si myslím. Já mohu jen souhlasit a mohu potvrdit tu atmosféru v klubu, která jen houstne a promiň, tlačí nás čas, máme tady další rozhovory, samozřejmě ty jsi největší hvězda Arsenalu, dáváš mnoho gólů. Co bys řekl k tomu té své letošní formě? Přece jenom v minulých sezónách se ti tolik nedařilo. Co bys k tomu řekl? Je to jenom o Dřině a asi tak bych to i ukončil, je to prostě Dřina, když makáte, vrátí se vám to a je to výborný pocit. Ano, vidíte, Dřina odříkání.